Počínaje letošním rokem došlo ke sjednocení městského koupaliště a městské sauny pod jednoho provozovatele. Prostory sauny doznaly v průběhu září několika zásadních změn, které přispěly ke zlepšení podmínek pro dnes stále oblíbenější trend saunování. Ve spolupráci se správou majetku města bylo uděláno nové osvětlení při příjezdu do sauny, opravila se střecha a nyní se opravuje fasáda. Co se týká vnitřních prostor sauny, je hlavním benefitem nová recepce, doplněná o příjemné posezení. Následně jsme potom dělali přímo prohřívárnu, kterou jsme celou vybrousili, naimpregnovala se a dovybavili jsme ji, jsou tam podlavníky, jsou tam patery přesýpací hodiny. Je tam nové odvětrání, je tam vlhkoměr, dneska ještě jsme dávali nové rošty. Podle slov provozovatele není ještě všem změnám konec. V průběhu celé saunovací sezóny, která potrvá až do 30. dubna, jsou připraveni samozřejmě v rámci možností reagovat na podměty a připomínky návštěvníků a dolaďovat detaily. Jako například zakoupení osobní váhy, kde je možné i hned kontrolovat úbytek vyplavených tekutin, nebo pro spoustu žen, ale i mužů nezbytný vysoušeč vlasů. Aby saunování přinášelo kýžený efekt a mělo co nejlepší účinky, je dobré zachovat určitou pravidelnost saunování. Správně by se mělo chodit jednou týdně do sauny. V prohřívárně vlastně dochází k tomu efektu, že se zvýší teplota těla a imituje to jakoby horečku a vybudí se imunitní systém. A tenhle ten stav vydrží zhruba jeden týden, takže je to takový jakoby přírodní způsob, jak se udržet v dobrém stavu. A zároveň se člověk otužuje. K otužování slouží venkovní ochlazovací bazének, který má v současné době teplotu kolem 10 stupňů Celsia. Prohřívárna je vytápěna na přibližně 85 stupňů. Provoz a vstupné je daný radou města. Saunu jsme nechali, tak jak dneska je zvykem, tak je společná sauna, akorát ve čtvrtek je teda sauna vyhrazená pouze pro ženy. Při příchodu do ostrovské sauny obdrží každý v ceně vstupného prostěradlo, které pak využije v odpočívárně, kde se do něj může zabalit. Vstupné do sauny je možné využít jednotlivé, nebo si zakoupit zvýhodněnou permanentku. Senioři a děti mají slevu 50%, děti do 6 let mají vstup zdarma.